Ahoj, opět se hlásí doktor Rozec s dalším dílem ze hry Becastled. Tak máme tady děuru. Máme tady velkou děuru. Stavíme nový hradby, nebo nový budovy, které nám zbourali a budeme opravovat hradby. A musíme se připravit na útok. Opět z toho stejného směru. To je teda gol. Hele, tohle upgradeujeme na kámen. 75 to máme. Jak se má to s tím jídlem? Minus 80. Jak je to ty pano možný? To není možný. To je možný. Je to možný. Jak je to možný? Lovecká chata. Šup. Nasaďte tam lidi. Je tahle sta, co? Ale jinak jsme pěkně v loji. Mám takový pocit asi. Jinak to bude velmi špatný. Tady opravdu nic není, jsme se už koukali několikrát. Já to vždycky radši projdu ještě, protože to vždycky určitě minu. No tady je lovecká chata další, to by možná teďka bylo asi vhodný zkusit zabrat. Rybářova pila chata, to je tohle. Jo, zabrat políčko prvé, taky by to chtělo, že jo, asi. A lovecká chata, šup, tam s tím, tak. Musím říct, že výváři pracují na hře, protože vyšli teďka během, co to je, tak 8 dnů, během týdnu vyšly 2 peče, hotfixy teda, ne obsahový peče, ale opravdý peče, takže to je docela fajn, minus 200, minus 20, to jsme zpomalili, ale to není furt ono. Oni na něj útočej tady? Tyhle oni na něj útočej, to je zajímavý, okej. Okay. Takže jako pracují na tom, ale že by to bylo... nebo že bychom viděli nějaký obsahový posun do budoucna, to zatím není. Ale opravili nějaký jako opravili nějaký jako větší bugy, se kterými já jsem se setkával. Myslím, že to zasekávání ve věží to opravili, to tam psali. A nějaký další, s tím ale, že musím říct, že se objevily další bugy. Třeba teďka těsně před natáčením jsem na jeden narazil, kdy jsem načetl hru a všude byly vidět tyhle ty HP bary, ty health bary, ty zelený čáry s tím zdravím. Takže to... jo, to tady bylo. Ale jinak jako... Jinak uvidíme, no, co hoši vymyslejí do budoucna. Jako určitě by to chtělo tady trošku zlepšit to ovládání těch jednotek, protože já ho tam teďka jako nedám. No, vždycky je to úplně někde jinde, než kam vám míří ta myš. A tohle hledání je prostě něco na mý nervy, to jako ne. Hele, ani když tam pošlu... Když já mám označený 3 lidi, hele, 3 lidi mám označený, ale hejbe se jenom jeden. OK. Jo, tohle se prostě spravit, no. Ta hra má jako dobře našlápnuto k nějakému jakože dobrýmu obsahu. Jo, jakože to může být něco fajn. Teď otázka, my jako nevíme, co ta hra chce, jako čeho chce docílit, čeho chce dosáhnout, co je její cílem, co mají v plánu, jako, jo. Dobře, teď jsem nad tím tak přemýšlel, my jsme měli docela podobnou hru před, to už možná pár lety, že jo. A ta hra se jmenovala Kingdom and Castles, myslím, že se to jmenovalo. A bylo to taký budování města podobný, jako dost podobný to bylo. Byl to víc takový kostičkový, ale ne úplně moc a bylo to na gridu klasickým, takže na čtvercovém podkladu, že jste stavěli budovy. Tady máte větší takovou nějakou volnost, což je fajn vždycky. A já nemám víc lučištníků, to mi nepovídejte. Tady mám lučištníky, ale tady je chci nechat. Kdyby utočili sem, hoši. Jo, takže... Ta hra byla jako, dost mi to připomíná, nebo zašlo by to dost připomínat, tohle stop. Protože
ten měl taky jako solidní základ a úplně jsem v tom viděl potenciál na nějaký budoucí jako na nějaký budoucí mechaniky a říkal jsem si jako, jo třeba tady proč, jak to, že tady můžu dát lidi, když tam už stojí dva. Říkal jsem si, jo, to by mohli přidat tohle a tamhle to a tohle a taky to byl předběžný přístup, že jo. A nakonec to vyšlo, mám takový pocit, a oni jsou tady zaseklí, protože oni chtějí jít. No vyhodil normálně. OK. No tohle musí, tohle je podle mě priorita. Ne, vždycky jeden pixel někde. No a měli nějaký základ, jsem si říkal, jako jo, to bude dobrý, tam budou přidávat tyhle věci a tohle a tamhle to a kde si, co si a pff. Ne? Kolik stojí na upgrade 20? Tak jdeme upgradeovat celý baráky místo stavby nových. Kolik tam to dá kapacitu? 86? 7, ok, 1, taky jako vždycky. No a mimochodem, všímáte si, proč mi to dělá 4 rekruty? Jo, protože ono to jde nastavit dál, ale sloty jsou jenom 3. A, ok, tak v tom jsem blbej já. No a ta hra prostě nikam dál jako nepostoupila, jo, jakože od té doby toho vydání. Myslím, že jako tam nic zásadního nepřidali. Jsem koukal, jakože žádný obrovský nebo zásadní, Tohle tady je jeden pixel, kde to můžu dát? Tady. A prostě zůstalo to takový, jaký to bylo v tom předběžném přístupu. Bylo to levný, jo? Bylo to 10 euro, nebo prostě 11 euro, nebo něco podobného. Tohle stojí 12,50. To je taky jako levná záležitost, že jo? A to mi právě tak nějak jako naznačuje a říkám si, o, pozor, pozor zlato, ty kráso. Pozor, tahle hra už jako svoje vlastně nabídla. Vlastně už jsme to vyčerpali. A to je vše, přátelé. to je vše. No, takže to mi to tak nějak jako evokuje. Kingdom and Castles se to myslím, že jmenovalo. No, přesně takový ten případ hry, kdy jako už po tom předběžném přístupu oni nic moc jako zajímavého nepřidali. Hej, kam jdeš? Pojď sem. A vy nemáte prostě důvod to hrát dál. Škoda. Škoda. Tady třeba nejde dát, možná jestli to víš, tam brání. Tady z nějakého důvodu jde furt dát. I když tam stojí ten borec, tady jsou nějak divně seřazený. Tohle bych chtěl opravdu vychytat. Pak by to možná mohlo být dobrý, tady potřebuji dát dalšího člověka. Ty sluneční kameny mám nebo ty doly mám vyupgradeovaný, co? To je kámen normální. Všechno mám vyupgradeovaný. Jídlo je dobrý, ne? Jídlo je dobrý. Ale kámen sluneční už nemáme. Můžeme vydělávat kámen sluneční nějak jinak jako než... Třeba já si teďka nekoupím žádný obligací stroj za ty peníze, co mám mimochodem. Máme dvě, ještě jednu můžeme. Jo, vlastně ještě jsme tam našli jedno. Tak jo, tak pojďme na to. Oh, stojí tam a čekají. Takže já uvidím, protože upřímně už to začíná být. Já mám čtvrtou obtížnost, což je v podstatě prostřední. Jako střední obtížnost, no ona tam ještě pětka, to je něco jako v tom, jako v civilizaci, není to úplně střední obtížnost, je taková ta střední lehčí a pak je střední těžší, což je ta pětka, že jo, ten night. A oni tam stojí a čekají. Což mi připomíná, že to je jeden z těch bugů, který prej opravili, ale on možná byl jiný a tohle je novej. Oni opravili, tady furt pochoduje nějaká jednotka. Já tady někde slyším, jak mi tady pochoduje jednotka. OK. dobrý. Tak se mi ztratil někde lučišník. To je jeden z těch bugů. Ono to ani nezačlo. Aha, ono to ani nezačlo ta noc.
Oni opravili, podle patch notes, opravili bug, který způsoboval, zkusíme něco, který způsoboval to, že se jednotky zastavily, a nic nedělali, nepřátelský. Že se umělá inteligence zastavila a nic nedělala. Mimochodem, ty zvířata spějí, anebo to je mrtvej, ulovený, jakože... Oni spějí, tyhle teda. Kanci nespějí, tím to ještě nedali. A ovce taky ne. Ale krávy spí. Krávy spí takhle dole? Koni, koni stojí, že jo? Krávy, krávy ležejí? Asi jo, v tom se nevyznám. Že tady právě taky byla jedna, ten jeden jelen. Jeden je tady tyhle zapadlý a ten bude možná mrtvej, spíš zabitej asi. Jakože některé jednotky ležejí, nebo některé zvířata ležejí, spějí a některé to. To je dobrý detail, to se mi líbí. No ale útok teda neprobíhá, čas neodpočítává, jednotky se spawnuly, ale nic se neděje, tak zkusíme udělat jednu věc, otevřít bránu. Něco podobného už jsem měl, něco podobného už se mi stalo ještě před natáčením téhle série. No jasně, a už jdou. A, ok, je to furt ten stejný bug. Bohužel, teď mi všechny jednotky půjdou sem. Au, ne, oni se zase zastavili. Aha. Jo, ok, to je ten stejný bug. Dobrý. Ach jo, tak jo, to je výborný tohle sto. Já si začínám myslet, tyhle tady je furt zastavený, tohle musí opravit. Já si začínám myslet, že ty jednotky, protože my jsme jim opravili všechny ty věže, které měli, jako, kde měli přístup. Jo? Že ta umělá inteligence, a už nemám přístup do hradu, tak nikam nejdu. Já to asi nebude ten případ, ale vypadá to jako, jako ono. Ale víte co, uděláme to takhle. Obětujeme tady toho jednoho chudáka. Půjdeme ho nahnat se. Ale oni furt, oni se zase, ta brána to ovlivňuje, to si děláte srandu. To není voják, já myslím, já jsem předtím myslel, že to je voják, že oni ho vidějí a jdou po něm, ale a oni ho vidějí. Ne, oh shit, vedle. Střílej po něm, ale neútočej, dokud není otevřená brána. Ty vole, ok, takže reorganizace. To je výborný tohle, jako. tady mi teda pravděpodobně asi nikdo nebude útočit. Macháme tam nějaký zbyteček, ale uvidíme. Takže máme teďka 6 minut na toto reorganizovat díky tomuhle bugu. No. No a to jsem chtěl říct právě na začátku ještě, než to začalo. Že upřímně už jako nevidím moc dál důvod nebo obsah v téhle hře, který by byl hoden natáčení. Pač, už jsme to tak asi nějak vyčerpali. To zase tam netrefím. Já je chci do první řady, ty, nehledě na to, že mají trošku delší dostřel, jako ždibíček, že jo, ale i to se počítá. Tak já nevím, jak funguje třeba v rámci, a tady jedno do prčic. Jako fakt? Oh shit, ok, ty máš smůlu, chlapče, ty tady musíš teďka zůstat. Začíná mít rád jenom tyhle ty dřevěný hradby, upřímně. Ty kameny mě začínají to docela iritovat. A mám takový pocit, že tyhle tady budou k ničemu. Takže naženeme sem. Já bych ještě zajímal, co se stane, když vyprší ten limit. Nabízí se mi dvě možnosti, buď to prohrajeme, anebo vyhrajeme. Že jsme to jako přežili, že oni to nestihli dobít. Že by oni nás nestihli porazit v tom časovém limitu a... Nebo za druhý, že my jsme je nestihli porazit v tom časovém limitu a prohráli jsme. No nic, no tak uvidíme. Hele, mám tady oblíhací stroje, mám tady trebušety, mám tady balistu. Ne, to je balista, jo, ok. Jo. Tak jdeme na to asi, no. Tebe musíme poslat zpátky teda. Ne, to je pitomý tohle. Ach jo. Ne, upozorňuji, jako opravdu tady... a tenhle tady zemře, to je jedno. nevím, že jste mi psali v komentářích někdo, že si to chcete koupit jako na základě těchto videí. Ta hra jako není špatná, ale možná bych asi počkal ještě, jako, že dokud se to nějak jako neto. Dokud se to jako nějak nevyvrbí, co z toho bude dál.
Jo, zatím... Zatím to jako nemůžu upřímně s čistým svědomím nějak jako doporučit nebo něco v tom smyslu. Pokud jako máte 12,50 euro, jakože... Je mi to jedno? Chci si to zahrát? OK, není problém. Ta hra jako na těch pár hodinek, fakt jako na pár. To možná ani nebude stačit na těch 13. Já jsem jako jiný typ hráče než většina lidí, jo. Já většinou těch her nestrávím tolik času jako ostatní. Já prostě nejsem schopen trávit desítky, stovky hodin u jedné hry. U her, u kterých lidi stráví stovky hodin, já strávím desítky hodin, a u her, u kterých lidi stráví desítky hodin, já strávím jednotky hodin, nebo a jo, pokud stráví tisíce hodin toho, tak já toho strávím stovky hodin. Já jsem v tomhle takový jiný typ hráče. Ale nevím, jestli jako úplně zásadně dáte těch, řekněme, těch mých standardních, jaká je cena tolik hodin aspoň odehrát, to znamená v tom případě 12,5 hodiny, že jo. Nevím. Je to možný. Rozhodně se jako vyplatí asi ta hra sledovat. Co přinese. Co bude dál. Jestli... Teď mi ho... musíme se rychle přiblížit, aby neměli... OK, měli dostřel, ale to už byla nějaká malá damage. To chování těch jednotek bych chtělo... oni se docela chytají. Teď jsem chtěl říct, že já jsem zadal útok na jednoho vojáka a oni se všichni snažili zautočit na toho jednoho vojáka, ale po chvilce se teda jako rozhodli, že ne, že budou útočit na všechny. Trošku jim to trvalo, ale nakonec dobrý. Další útok je kde? Tady, OK. Dobrá. Tak hele, uděláme jeden pokus o kus. Zkusíme vzít všechny lučišníky odsud a poslat je zároveň skrz ty věže. Tak, tyhle sty. Uvidíme, jak se jim to povede. My máme takovou tu tendenci vždycky jako jít a vrátit se o kousek zpátky a jít a vrátit se a taková ta trhanost, je tam ta plynulost. A dobrý, tady to vypadá, že to funguje už, to je fajn, to je dobrý. To je dobře, že to spravili. To byl velký problém. Byste by pak měli pět lučišníků schovaných ve věži a vůbec jste o tom nevěděli, že? A pak jste se divili, kde máte lučišníky prostě. Tady potřebuju balistu. Mám balistu. Tady potřebuju trebuše. Mám trebuše, tak ho sem dáme. Co je problém je, že nemám už... zlato. Tady to můžeme upgradenout ještě teda. Jsme v mínusu. Tady udělat důl, to by šlo asi... Dobře, jako jinak já nemám jiný způsob, jak získat peníze, že jo. A máme nízkou tu spokojenost, to je taky špatný. Prčic. Musíme koupit tuhle oblast. Postavit tady takhle důl, no. Hold, musíte asi počítat s tím, že vám to zbouraj, no. Co se dá dělat, jako. Když tohle mi nezbourali, ale to bylo díky bugu, no. Tady mi chudáci dva zemřeli. Tak, pak to dáme na hradby. No, takže jako, abych se k tomu vrátil, po obsahové stránce mi přijde, že už nás čeká jenom víc toho stejného. Už tady nebude žádný asi zásadní... Tady chybí člověk. Zajímavé, nevím proč. Už nás nečeká asi žádný zásadní jako... a na tady tom levelu odemykáte tohle. Asi ne, ale... Uděláme si kamenný zdi a tak. Oh wow, počkej, to je upgrade, ty vogo. Hej, to je dobrý. OK, a teď to můžeme upgradeovat. Holy sh, OK, to vypadá pěkně tohle z toho všechno. To se mi líbí jako. Věže upgradeujeme, ty jsem. A můžete odstranit ten oblíhací stroj za peníze. Což teďka dělat nebudu, protože nemám peníze, ale zajímalo by mě, jestli vám ho to jako zachová, což pochybuju. Což teda pochybuju silně, ale... To prostě dáte do háje.
Ty krázo, to je dobrý tohle. To se mi líbí. To je fajn. Jo, jo. Možná bych rád viděl, kdyby třeba od určitého počtu lidí, třeba já nevím, plácu, mám 5 lidí, tak mi to bude dávat primárně jedno řad. A nebo 3 lidi, jo. Protože i 3 lidi mi to dá 2 řad. 2 lidi mi to dá 2 řad. Proč? Ach jo. To by bylo fajn, kdyby vám to dávalo takhle lidičky jako do určitého počtu, třeba do 5 lidí. Když by tam bylo místo, tak jednu řadu. A ne takhle dvoj. Ja, pa. Dáme tam lidičky ještě další tady. Tak, oni přijdou, tady tahle z ty vlny. Tady můžu dát taky někoho? Tyjo, tam můžu taky dát někoho, okej. Okay. Tak, spokojenost máme. Peníze nemáme. Oh no, Víte, co znamená, když nemáme peníze? Že jim, jo, ubývá zdraví. A zemřou. Oh, fuck. Ach jo. Ale nevím, jestli to funguje jako, že je oživěj pak. To nevím, tady můžu dát taky jednoho, ty kráso, fakt že jo, to je dobrý. Tyhle, ty mi umřou za chvilku. Au njau. A už máme peníze. Sluneční kámen, neměli jsme kámen. Umírali slunečníci. Slunečníku. Au. No, tam šváma, hoši. Začíná se mi těžce líbit hvězdicovitý tvar pevnosti. Jak pak, já nevím, v kolikátém století to bylo. Se to stalo standardem, tenhle typ pevnosti. Ale jste měli právě něco podobného jako, no, víceméně tady, jste měli takhle jako hvězdici tak, jo, a takhle to bylo celá ta pevnost. Jste měli takový cíp. A když jste měli ty dva cípy jako víceméně vedle sebe, tak se krásně pokryli, že jo. Tady byl přesně ten problém, který jste s těmahle klasickýma tady, s těmahle klasickýma hradbama, kdy tady mi útočili a tady třeba moji střelci, moje armáda na ně nemohla, tady stěží a tady jich je pár, takže slabý místo, že jo. Když to, kdyby to bylo víc vytažený, tyhle ty některé body, kdyby to šlo teda, to je útes, tak bychom je krásně pokryli a nebyl by vůbec problém. Tak, dáme další trh. Ať tam to třeba spokojenost peníze. Přijme na škudli dost peněz, no. A jídla hlavně. Tyhle, na jídlo už jsme na nule. To je, oh no. Nemám někdy ještě jako zvířata? Něco? Nebo? Tady máme ta pole, no tak tady zkusíme postavit pole. A mlín. Uvidíme. Hele, když tak mi to prostě zbouraj, no co se dá dělat jako? Postavím znova, jako stojí to dřevo. Dřevo je tady jediná, vlastně, no oni jsou všechny nekonečný ty suroviny, ale jediná surovina, který máte furt v podstatě dost. A kamenolom, tam mi zmizel člověk. Oni mi umírají i lidi, když nemám zlato. Počkej, tyhle, to mě nenapadlo. Oh, wow. Oh, yeah. Oni vám umírají lidi. A já myslel, že vám umírají jenom. Proto nemáme jídlo. Holy shit. Já myslel, že vám umírají jenom vojáci. Ty krá. OK, dobrá. Tak to jo. No tady mám dvě balisty, aha. OK. Ne. Můžeme tohle upgradenout. Můžeme to upgradenout asi všechno, víceméně už postupně. Máme kamene dost. Tak ať vidíme plně upgradeovanou. Přidat, odebrat pozemní dveře, to je dobrý tohle.
To je dobrý, to je dobrý nápad, ty blau. To není vůbec špatný nápad. Tak počkám ještě na útok. Budu mít na všechno. Asi nejsem asi jistý úplně. Asi úplně ne, ale... Možná jsem neměl upgradeovat... tu část, která... To stojí stovku upgrade, oh wow. Která není tak zajímavá. Jsem měl upgradeovat asi tamhle tu část spíš. No dobrá, no hele, jako začíná to vypadat hezky, jako vizuálně to moc pěkný ta hra. Vizuálně to je moc pěkný, mechaniky jako základ mechanik to má skvělej, tady to se ještě víš. Základ mechanik je skvělej, jediný co prostě chce vychytat je ty bugy, no a obsahově mi to přijde, že by to mohlo být bohatší do budoucna, i když upřímně nenapadá mě moc takhle jako co dál byste tam chtěli jako přidat. Proč jim děláme takovou mega damage? What? My je zabijeme na jeden zásah. Oni mají obíhací věže. OK, ale vybral si špatnou stranu útoku, protože máme všude útesy, tam asi nemůžou. Možná si se můžou napojit tady. My děláme strašně moc poškození, to je divný nějaký. To je divný, v tom se museli hrabat. Nepočkej. To možná dělá... To, není to poškození vázaný na vzdálenost, od kde jsou? Od našich střelců? Protože tady jim děláme úplně nic. Ale když se přibližujou... A ono střílí víc střelců, to je taky relativní. A tam těm jsme dávali strašný šlupky. To nevím, co to bylo, ty bláho. No, dobrá, takže řekněme, že je to zabagovaný ještě víc, než to bylo na závěr. Škoda. Tak si dáme trošku pozemního boje. Před! Útok! Zapte je! Au, au, zapte katapult, je nejdůležitější, zapte ho. Zmasakrujou pár vojáků. A tady dva bránějí se proti rytířům. Já mám vždycky ve většině her stejně nejradši základní jednotky. Asi nemůžu pomoct. Prostě já mám rád takový ty obyčejný základní jednotky. Ať už to je prostě, ať už to bylo, já nevím, Age of Empires, ať už je to třeba tohle, ať už to byl Warhammer, kde jsem měl nejradši takový ty obyčejný prostě jednotky. Já nevím, prostě nějak ani jako vizuálně nikdy, nebo mě prostě nelákaly takový ty jako speciální jednotky, které byly super jako hezký, barevný a svítily a teď to lítalo na něčem kouzelným a dělalo to special útoky. Já mám prostě rád takového toho obyčejného týpka s tím štítem, s tím mečem, že jo, je jich tam stovka a 80 z nich zemře při té bitvě. Než radši 8 speciálních prostě orlů, který přiletějí a vezmou Froda a Sama zpátky do kraje. Jít tam mohli s tím z toho kraje odletět do toho Mordoru a odhodit ten... To je jedno. To je zase jiná věc. Dobrá, no, takže to je Big Castle tohle. Zajímavá to hra s velkým potenciálem.
My jsme si bohužel udělali moc velký hrad, který já nemám úplně moc jak... Oh, tady možná oni chodí tudyma, to jsou volové. Na ně budou útočit možná ty... Ne, oni tam stačí to. On to vyloženě nebere jako další políčko. OK. Tam je mizera, takže to tam proběhnou. Velký potenciál téhle hry může být bohužel docela jako snadno, řekněme, ztracen nedostatečným vývojem, rozvojem a přidáváním nových věcí. Nevím, jak jinak to jako pojmenovat. Řekněme, že by bylo dobré, kromě toho, že to je plný bugů, ale to, hele, je to předběžný přístup, já vím, ale jako zase na druhou stranu i předběžný přístup musíme držet nějakému standardu. Já vím, že jako předběžný přístup je něco, co něco, u čeho se tolerují, řekněme, bugy a optimalizace a takovéhle věci. Já upřímně jako některý bugy, jo, obsah, jo, optimalizace, jak kdy. Prostě mi přijde, že předběžný přístup by měl mít nějaký standard a mělo by to mít nějaký základ, jak už obsahovej, tak už jakoby technickýho stavu, nějak by to prostě mělo vypadat ta hra, nějak by to mělo být hratelný, protože přece jenom furt za tu hru chcete peníze, že jo, po těch lidech. A kdyby to bylo demo, kdyby to bylo zdarma, kdyby to byla omezená, nějaký omezený přístup, hele, vyzkoušejte si to, řekněte nám, co si o tom myslíte, asi no problém. Ale že dejte nám peníze a tady máte nefunkční hru, kterou za 2 roky možná spravíme, to je takový jako, nebo nefunkční, jako to je zase moc, ale jo, to je takový už, chce to nějaký furt dodržovat, nějaký standard toho, tady nejsou věže vůbec, toho, jak ty hry vypadají, jak se hrajou a tak dále. Tohle vypadá dobře, hraje se to docela dobře, až na pár takových těch jako bugů, na který narazíte, ale to na něčem, ale pracují na tom, něco opraví, něco se znova objeví, co se dá dělat, takový je život, ale obsahově nevím, co tam chtějí přidávat dál. To vůbec neměli na, není to na Steamu, jestli to mají někde na svých stránkách, možná, o tom já nevím. Hele, koupil jsem to na Steamu, očekával bych, že na Steamu budou nějaké informace o tom, nejsou, takže, nebo minimálně od vydání nebyly. Takže to je škoda, a jinak jako nezbývá, než čekat a doufat, že jako ta hra bude dobrá, jako až vyjde, až skutečně jako vyjde. Bylo by to fajn, protože jinak, hele, tady si udělám radši vrata, jinak je to promarněná šance, no, a pokud si to koupíte, tak vyhozených 12,50 euro, což nakonec jako není úplně tolik, naštěstí, ale je to škoda. Tahle hra se mi líbí, drží mi palce, doufám, že dopadne dobře, možná se k ní někdy vrátíme, jak říkám možná, že jo, předběžný přístup, co? Nikdy nevíte, jestli se k té hře vrátíte. Většinou ne. Uvidíme. Doufám, že jo. A jo, to bude asi všechno z tohohle, z téhle série. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle sérii ze hry Bicasled. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u dalších rozjetých sérií, nebo u zase něčeho novýho. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, nebo napište do komentáře, co si o hře myslíte. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.